Comme ça, t'as pas d'abord. T'es vraiment chassé sur le Non, champ. ça va. Hein. C'est mort avec la chute de syringe, là, t'es là. Mais ouais, je comprends rien. Je suis en bestia. A mám 2, 4, 6, 8, 8, 8,5 tisíce, 8 až 2 tisíce. Za stovku toho víš co poliva. To je celkem dobrý. Ne, ne, no, to je z těch je. malých šitů. Čau, po půl roce zase, to už je půl rok. To máme do těch malých pecí, víš co, a máš to za chvilku. Tady v těch se to strašně málo, jakože málo pálí, víš. Takže roz... Jak je nogi? Fúha. No a máš to i v té vrchní bedně. Jak se ti vede? No, kdy jsi to dal pálit, koukám, aha, okej. Dobrý, nejsi vůbec slyšet, ale... Lepší? Že jo? Se vraceně. Bum. Takže jsou 40. Nice. No, nahoru, nemám kvůli ty klid, hlavně, vole. Já jsem by. To jsme ty vlastně dělali na to není důvod se nastrávat. Co? Není důvod se nastrávat. No, všechno. Jak se vede na něj? Jsem na straně o to. Čo to dopadlo tak, že ty vole... Těžkým otřesem mozku. A totální mapu možný na vatý. Ale tak co nevím, jestli začne to. Ten co mi radil tě. Když ti nedává do rodiny, vole, že to je ma... Přitom mojího mama je kurva, ale pohoda. Ach jo. Dobrý zase, ne? Co? Dobrý zase, ne? Co? Co myslíš dobrý? To, co jsi teďka říkal. Nechápu. Že ti někdo nadal do rodiny nebo co? No. Tak dobrý zase. Nepotřebuji vědět co... všechno. To mám zapnutý stream. Teďka jsem ho zapnul. Tak, tak aby si věděl. Tak dále za první. Já asi dívka, když jsem zavěděl. No, tady máš 4 syringe, to ti musí začet. Ore. Pa, loďka nejde. Ještě hlásíš tak, vole. Co? Když si zapíneš stream. Já jsem hlásil. Hlásil jsi? Asi si nestačil, to je jedno. Neslyšel jsem, sorry, sorry. To jsem fakt neslyšel. Ale chceš jít tam tu bejsku nebo? No půjdem tam tu kovovou. Takže ta bude plná. Myslíš tu zadu na té, čili tu bylo. Já vím, kde u to toho, bylo. U té V10 nebo tam, kde to bylo? Jak jste tam stavili to? Já, jo. Takže asi vzít ty drely, co? Mhm. A udělat jednotkový workbench. Se bude, jasně, no. Teď ať to učil pro... Tak bude dělat, že nebo ho mám udělat? Ty by si ho mohl udělat. Já tu... No, nemáme na to musíme mít scrap. No tak je tam ještě, pojde. Ještě je dole.
Stačí jednotka. Jo, v tom je jakože jasný. Já tu přirovnávám bedny. Počkej, kde je? Ve Warbenchi, ne? No není. Autorizace, sorry, jsem si to splát. V kabordě. Mám lag, sorry. Dobre. Dík. Stačí jednotka. Potřeba dvojku, trojku, čtyřku. Bedna. Shinnok, nice. Shinnoka. Nemám svoji boltku. Jo, s tím laserem, veď? Jo. Já jsem si vzal. Já ti dám, můžeš tady na vrchu na dveřinu. Takže bejska na jeden den, paráda, tohle nemusím zkoumat už. Můžeme jít. Čili se musím ještě vyložit, já jsem narvaný. Máš ty jacky, jo? Teda. Mhm. Loď? Taky jsem si slyšel, no? Čili za chvilku uvidíme, jak se. Já poslouchám hudbu, takže nevím, jestli jsem slyšel loď nebo ne loď. Budeš třetí debilku nebo ne? Asi ne to. Se zuby, ty vole. Kde byla ta bejska? V9, vede se tam. A na to letím. Máš ten workbench, jo? Mhm. Není, tak se až tým a půjdem třeba na Alfeko. Jakože, mohli bys mě, no. Jako fakt, protože... Ale tak jakože, víš, jak teďka se zbudu... Já teďka mám do... Středy mám volno. Ve středu mám 12. Třeba příští měsíc. Mám... Musíme se hnat nejdřív lidi. Máš jak asi... Ve čtvrtek mám volno, takže jdu k zubákovi. A pak mám... pátek, sobota, neděle. Až... Jsme kročili. Hali na opravdu? Slyším, hali. Já tam nechal vlastně tu boltku na zemi. Konečně, ty vedu, můžu na live run. Ona leží přes nás, ne? Hele, já mám taky takový postup, takže... Mám, že už snad už vyjde ty vole a konečně. Tak kdyby si ji viděl, tak ji hitni. Jo, že nás je. Jo, ale letí přes nás. Čepi. Tak, tady. Tady není moc nábojů, tadyhle není moc nábojů. Ty krevní. Beru storety. 120 se zvolím. Chytneš jí? Ej, navidím. Já taky se tím mám ještě. Ale kurva blízko jí slyším. Je někde u elektrárny, ne? Ona někde za tím. Ty vole, zase než vylezeš nahoru. Já už vidím. Ty vole, já jsem vám zemlila točeček. To je hodně daleko. Já už vidím. Že nemám tu vysokou rychlost, to je v hajzlu. Já s těma to nemám střílet. Tak má normálně. Já taky nemám vysokou rychlost nějak, kde jsou jako... Já jsem ji dával do toho, no, to je bude dolů, a domů. No, je teďka... No, nádraží. Tady nejde. Tak ale, nečte ještě, nečtu, no. Můžu se modlit, jakože jenom to, pokud bude fakt jako... Jak se máš tak říkou?
Tak prostě musíme okamžitě tam k tomu ty base a prostě vyřešit, jo. Víš co, ať prostě máme z čeho to musím dávat. Ani nevím, kdo se je toxiku. Já ještě pro jeho AKčko, ať... Když tady nějakou záložím zbraní. Ani nevím, kdo se je toxiku. Tak jako sorry. Nervák. Living Course Music, Mass of Fire, Living Course Music. Ty vole, vůbec nevím. A to musím rozmlátit. Měla být cesta na střechu, ty vole. Začínal si v době hra PUBG a streamoval se s... Co je hodně, prosím? Já ti fakt nevím. Myslím, že to nejsou auto, tyjo. A když jsem tuhle... Jako nalagroval, víš co? Jel jsem autem dom. Úplně. Jsem se do jakého nám. Úplně. A rád jsem někde rozjel si ty fotky. A jde se přemýšlet. A tě na plné snowboard. Já jsem šulná. Ti nevím. Hele, nemá zase nic. A co? Aha, nemám, já jsem nezmenšil dohlednost. Tak to jo, taky už jste bylo. Chceš tu? Pá, pá, jasný. OK. No, nech to chlapové agrámy si dělám. Pece. Když to udělám? Když bych tady. Já jdu... na kopec. Můžu si s sebou nějaký matroš. Už slyším. Nejs... Necháš ty kebysku, wow. Možná to ani nebude potřebovat. Nice. Co nice? Ničil jsem barel. Aha. Piče, já jsem trefil, ty vole, já se říkám, kur... Aha, už ho vidím. Tak ti vidíš to? Zase nemusím.
Nenašel jsem ty vysokorychlostní mrtky. Teď nějaký dám. Poslal jsem ti tečko, jo. Vidíš, jo? Zase vytanou, zajdem. Ona je podle mě... Ona je podle mě na tom kamině. Zatím kamině nejde. Sere na nás? To je zajetný, no. Já bych nás se zajetný do hřízu. Pojď se na tady, jestli na tady má se sem dávat, to tam. Děkuji, no, no. No to teďka mi fakt se režíme do tady stavěli, tady. To na píče, no. Měš to místo jako nechci. Mokro, čo jako to má? Až uděláme malinkost. Tudududu. Tak půjdem na loď, no. Co? Půjde se na loď. Je na to teďka, vydrž. Pojď, pojď se mnou, uděláme malinkou base. A ona tam poletí, takže tam už sundáme, víš co? Raid, co raid? Asi jsme chtěli jít na raid, takže... Jo. Raid, ne rade. Já se čeká na heli. Kolik máš nábojů u sebe? Dost. Kolik? 300. Aha, ok. Já mám... sak... Pojď se mnou, pojď se mnou. Já čekám tady. Jak? Chceš... Já tu bejsku postavím jako malinkou. Tak postavím na R7, když se někde zhruba. Já si o tom tu ti jednač, ale pak si přitáhnu sám. Jo. Tak aby si s tom... Slyším, kámo, tak stačí, aby si ji hitnul. Já už si ji pak vemu. Je to, že když hitnu vlastně, tak... Čeká se na Hamiltona. A já ji neslyším jako. Jak se bude vracet, tak bude zase odlítat z mapy. 100%. Jako, tak trochu se toho bojím, no. To jsem druhý, že právě. Já to posím teda na tom vlastním kopci. Ta zhruba S7 ještě mám. A tak kdyby si ji viděl, tak je jedně. To určitě, to nás. Jasně, zase. Když tam ho vidíme, víš, jak se ho... Fortnite jedou. On co? OK. On se co dralo, ne? To. Pokud se dostane povede, tak půjdeme asi na ledna. Tak aby nám nevěla. Už jsme dávno měli jít. Tak ty jdi, tak jdi. Nějaký, a jsem zase taky... Hitný. Jako, já ho nevidím ani, takže... Taky nevidím. A piču. Na prd, Toxy. Na dlouhý příběh. A už slyším. A jí zna. A jí nevidím. Už je vidím. Ale to je hit.
Kamu to je hodně daleko, ty vole. Letí sem. A letí sem, takže musíš jít. Ono ho zatí do hajzlu. Ale přes nás, ne? Čekuj toho, ne, právě že úplně bokem. Pojďme ty skep to! To je, koukám vlastně tady postavit tu bejsku, mám to podělat. To prostě fakt jako nejde, tak mám to až. Tak postav, postav já nemám loď. Jdi na tu loď. Jdem na loď a po lodi si dáme raid. Jak se máš ty, toxiku? Papa, snad to stihnu, ty vole. Jsou tam zatím dvě bedny, no. Tak mohlo. Paliva, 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 paliva. Na. Wow, nemám prostě nic. Dobře, se setkáš? Já? Já. Já se sekám? Občas. A? Ti to napíšu do PMK, toxiku. Po streamu. Udělám mi asi dvou patrovou. Můžeš. A udělám na vrchu... Víš, co myslím, ty... Hlavně se tam nech boutku. No, samozřejmě. Já to udělám jenom dvou patrovou, jakož... A nebo tři patrové. A ještě tam patře. Já chci zmocit, že víš, jak chci. Musím tam takže ve 4 poletí další. Nebo kdy poletí další, hele? Hele, asi za hodinu. Za hodinu a půl. Protože ona letěla ve 12. A jsou 2 hodiny. A je půl, ne, jakože ona začala letět. Takže asi půl čtvrtý poletí. Druhá. Odpiš na ty srdce. Já buď půl čtvrtý, anebo... Jedno z toho. Já nemyslím, že každou půl hodinu nebo každou hodinu. Myslím, že každé dvě hodiny, ale jako... Každou hodinu a půl, ne. Ono to může být na každým se domů víš? Záleží to, jak to nastaví, jakoby asi admin, jakože to... To od základu nastavený. Jakože jo, ale už si trošku nastaví, že? Tak to by pak byl modded server. Nebyla by to čistá vanila. No jo, to je pravda. No, modded server by to nebylo, ale to je... Popiš nějak server, že co tam je a podobně výhody a nevýhody, co máte za base a podobně něco povídej. No, okay. Když už upravíš čas jakoby hlavný, tak... Ráda. To jenom jakoby upravíš jakoby... délku jakoby... Upravíš tam bedny, ale to už pak bude modet. Já vím, že...
Že se tady přidat bedny, anebo odebrat. Jo, tady to to jo, já nevím, já myslím. Čas tam nevím. Já myslím jakoby čas, jakože můžu třeba každou pohodí. Třetí už nám, co nám letěla pěkně. Třetí, no. Není tak dál. Tři heliny nám odletěly, ale loď vybíráme port dokola. Mám rychlejší loďku. Takže ten člen mě jebe. Hele, ve vetru je šinu. Já jdu na loď. Já vím. A budu mít ještě problémy stihnout, ty vole, už jsou tam tři bedny. Pak musím střílet ještě ty skenajisti, takže nevím, jestli to stihnu jako. Jsem myslím, že bych tam zajel. Tak to nevím, pak jestli stihnu. Papa. Udělám na půl železo, na půl kamera. No, nebo blueprintu mám furt, ty vole. Chtěl bych to blueprint na rafinérku. Čekaj, rafinérku se dá koupit. A pak by to chtěl nějakou bránu. Buď kamenou, nebo dřevěnou. To ano. Planilace ze zahraničí, kdo nám přikazují, máte rozdělení base nebo společení XZ, tak mu ale... Však mluvím. Jasný, že vanila, CZ. Zahraniční ne, plány žádný, příkaz žádný. Není to mod, je to vanila. A máte rozdělenou base, nemáme. Máme dvě basky, jednu helivěž a jednu normální. A budeme se to snažit postupně obestavovat. Vše? Taxiku. To je lečně budu starat. Já ti vím, tu už tady lečí hranu, leč. Tak sváně, no. O to se osobně postaram. To je vše. Zamáno. No, chceš kočko jít domů. Někdo to se vedeš na kočku, chudá kočka, ty vole. A mi skočila matka. Jsem mu nebo, jsem, že mě se ke mně chcela jest. A je kočka, 2.19. Máš naučené hajval si ty náboje? Vysoko rychlostní 5,5. Mám. Nice. Tak pak když udělím třeba jsem 50. Myslím si potom jak to vyžiju. Pokud bude střený prach. Tak jako, jo, uhlík. Jako jen první bedno. Vletím alert crate-u, ty vole, co jsou trash věci. Předpokládám, že na tomhle serveru dostanem ban brzy. Proč? Admin je kokot. Už jsem tu dostal jednou ban. A jako za co? Za to, že jsem ho radil. Ha! To znám, no. Čekaj, ten debilek, jak jsem dneska byl. Tak aj ten kokon mi vyhražoval, že mi dá. Vypínal si server, takže... Cajk. Teďka se vypínal server? Že si vypínal a zapínal server. Teďka?
Teď jsem ho reviděl. Jo, jako takhle, no, sorry. Ale ještě jsem musel dát online raid, ty vole, a prostě pochcanej, postranej. Mám rafinerku, já věděl, že ji najdu. Nice. Jen potřeba o ní dost mluvit. MP5-ka. Nice, paráda. Tak, položil jsem jeho building se vrajče. Hezky si je lokrava. Nechci jde to z toho. Zatím tady je na pohodu. Easy looting. Hledám tu postiženou jednu bednu. Nemůžeš najít? Najdu ji, jenom to potrvá. A ty mi pomůžeš vyložit věci, protože mám full inventář. Inventář, ty vole. Já ti potom jdu naproti, jako bys. Jasný. Ještě myslím, že udělám to. Píčo, zajebaná spaska. Mě šlo dřevo, ale pěkno. Co se mi děláš, kde? Se to máme šedře. Ty vole, ona je až nahoře ta. Ach jo. Tam on starý mám, bude mega dobře. Tak asi poslední bednu nevyberu, nebo nevím. Chceš všechno a budu piča. Tak ty jsi mě dobře nejebal teďka. Tak jako poslední, 15 minut.
Znáš, že bočky lze? No. To fakt neznáš? To je asi hej nejlepší typ, nejlepší hráč. To je jediný člověk, který byl. No, no to je vůbec zapnout, takže jo. Prostě. Jakože já koukám na nějaký na streamy, jako tak na videa. Na záznamy. To si prostě zabudu kafe. Jo. Tak doufám, že nepomáhá vůbec těmo. Jsem musel odepsat. No, že jsem byl off troška. Je to? Že jsem odepisoval. Je. Že jsem troška byl mimo. Neposlouchal jsem. Pohodě. A ještě tu jeden mám pocit. Hydru. Hydra. Ale máme si na set to. Žele uhlí. Pěkně, pěkně. Ale tady ještě jeden. Kucí klid. Do hajzlu. To tak family friendly. Nejsou, ale. 6 minut. Dám to asi 10 minut. Dla mě buď ready. Já? Jo. Až pojedu s věcma. Pa pa pa. Ono to jsem, jo, tady je dřeva, stříkám kam to. Ej, nemám syrenčky. Jsem chudobný. Zajímá nás, jak dlouho to obestavíme tu na tom blízku. Já už třeba nemůžu rozdět tu blízku. Už mám fit. Pět minut, jo. Ale jestli mi zdá, že to žrozu tady je ty vole, že jsou... Uvidíme, co získáme z toho raidu. Jako... Vidíme, no. Když se tam ještě na vrchu tady na base, co jsem říkal, to je... Kde to bylo? Víš, že jsem, když to myslím, co jsem říkal. Nevím. Zase se sekáš? Dobrý? Zatím. Co na ten cvič do piči? Čekaj, asi nebyl internet. Ten účet byl pozastaven, fuck. Musím ještě čekat. Už to v pohodě? Snad. Uvidíme. Zatím jsem jo. Jsem diplomat a... Jakože ne, mnou to podle... Vládalo.
bude chyba Discord, no? Což jako dělá... ...GTS-ko. Kdo si ho ale platím víc. Že na TS-ku máš nejlepší svůj. Ale teďka jako vlastně doufám uznávám, že ten, že to TS. Tak TS. Ačkoliv mě jadal, tak. Hele, ta bejska je na... P8. Hmm. Tak si hlídej, aby se ti nerozpadlo. Ne, já nemyslím tady to, já myslím jako, že... Tady to se jako zatím vůbec to nehrozí. Já chci prostě tu kovovou. Tam bude naložena, když je obestavená, měla tam turety. A něco málo bude mít. Určitě ne. Ale mám to na 3 hodiny zatím. Hodně. 2 minuty na bedno. Papa. Tak, tohle... Ráda. Minuta. Ráda. Tak dáme střechy už jenom. Ok, tak možná ne, musím to udělat tak. Ježišmarja. Ok, spravedlivá. Takže tam máme to uhlí, no. Ale co, je tam toho celkem 17. Tam. Ne, něco málo. Tak pojď, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Optika tureta. To. Mohlo to být lepší, ty vole. Mám vzít skřínku. To je otázka. Já mám to do lodi, když tak se uvidí. Sekund. Už jsem to snad pobral, ne? Jo. Pojď 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nice, vysoká, mější kamená brána. Nice. Kočičáku, pojďu. Ale máme tu base tak nějak.
Ale... Ale... Kurze jsem na něm šel dostat za první. Já nás... Takže hlena už bylo uhlenu už... Ahoj, kimono. Teď pak se máme. Hej, Helena lítá pokaže, po. Kdo ví? Ty se hlavně připrav, půjdeš pro ty věci. Já jsem rady. On hlavně jsem rady na to těžení, ty vole. Tak. Jak se máš, Momo? Co dobře se mám, a ty se máš jako, tak je fajn. Rastím pořád dokola. Ježiš, že jsem křivý. Pa, pa, pa. No a poslední bet na semi bude hackovat ještě 2 minuty. Takže pojď už jako home. Já... Už jsem. Nevím kde. A baví tě Rast? To bych ho asi nehrál, kdyby mě nebavil. Nehasi. Baví mě mega. Chtěl bych jim žít. Keby že to šlo. Nejlepší hra na světě, ty. Zatím, pro mě. Fortnite a Rasu, to je nejlepší hra. Myslím, že CSko, ne? Ale CSko vlastně furt. Ze začátku jsem měl CSko, no, rád. Dokud jsem nedostal Vagban. Já mám taky vat, jakože nám... ...prémuje. Ale nakonec jsem si do toho koupil, já jsem to udělal... ...že prostě, jak už jsem měl Goučko... jakoby... Ale 1.6 jsem nehrál nikdy. Já jsem hrál iSource, cohle, já jsem hrál Source, jedna šest, a ještě pak zase jakýsi Nexus. Ale toto to bylo nějakou dobu krátko. To bylo možná zadarmo, ne? Tak jsem si to stáhal. A co ty hraješ, mamo? Tvoje oblíbená hra, mamo? Deset sekund na bednu, prosím, L96. Nechci ji kupovat. Hej, my máme tady na boku stěrný lov. Mhm. Vím, že nemáme na tuto, že? Proč tady není víc zvířat? Kalach, Cčko, Metal Chess Play, HKVčka, Tech Trash, Rafinerka. Nice. Aspaska, já nevím, jestli ji vzít, ty vole. Jako jestli na místo taky vám určitě. GTA 5 online. Mě getka nebaví vůbec, nevím proč. Tak pojď k tomu sernímu lomu. Dobře. Už jsem to vybral, celou loď, pohoda jako. Udělal jsem okruh. A prý to zajíždí tam, kde to, dobrý. Já zkusím jít ten srdný lom, ale nic neslibuju. Pojď k tomu potoku. Pokusím se. Však je to pomaličko, ale ona ti to... To tebe zeď nahoru. Když pojedeš pomaličko, když můžeš říkat, tak... Už jsem. Jo. Tohle strašně skáče tu. A jinak pozdraví kámoša. Momo SK. A jo. Tak je zdravím.
Na stejně, stejně jako minule, podle mě. Tak se pojď podívat, co máme z lodi. Po případě se vem toho galacha. No, mám galacha. Ještě tam dám MPC, ještě tam dám MP5-ku, tak. No, to... už jsem velký ten, jo? Máš jo. Jo, tam se oklidně. Lotík z lotičky, jo. Kam to dáváš? Ty jsi debil. Ty jsi debil. Ty jsi fakt... Ty jsi znáš, prdel. Ale to je prasata. Máš ještě těžit? Ne. Máš sekeru v tom, vedně. Jo, ne. Tady je hodně zvířat. A dokolka budeš hrát do té doby, dokud mě to nebude nepřestane bavit. Já jsem se třeba dneska ráno probudil, bylo 10 ráno. A ten blázen prostě kudy ještě hrál. Tak ten zbytek vám. Okay. Já jsem pobral to důležitý. Nevím, co z toho ještě chcem. Kde to prase? Jo, tady. Pa, pa, pa. Tak kolik je teďka? Půl třetí. Půl druhý jde do práce, takže... Cca do pěti bych hrál. Takže jdem spát, tak ahoj a dobrou noc. A jinak kvěle, díky. Dobrou, dobrou. A jdem rejdit, od nás vyhodíme to doma a jdem rejdit. Mm-hmm. Ne, tři prase se tady jsou, ne? Nebo bych tři prase se tady byl rozespěl. A ten kůň. A dohromady z nich máme do toho, to je dobrý. Hra 3x9x4 to má. Autorizuj si tu zvoretu, jo, pak. Jo. To je zhruba 150 toho. A rovnou ji zapni. Já slučím tu rafinárku. Jo, pora. Jaký všude tady máme to mnoho? Ale já musím zvonit, co je zvonit s tím. Tak co ješ tam? Proč jsem si chvíli vlastně, vlastně taky nevím toto. Na lodi si to bylo. Na rastr. Mhm. To skipovali skoro každý den, ty. Co skipovali? No no, jakýž má rád se jde, no ale... Když se ještě hrával, tak jsi ty. Já ty vrátka tolik časy, když to hrát. Aspoň, že jsem rád se nehrál. Je to? Aspoň, že jsem rád se nehrál. Jo, takhle. Jsi na tom jiný, jo. Jsi na jasný. Já jsem si myslím, že taky rád se nehrál, ale hrál. Ještě jaký jsi taky. A pak jsme jakože dělali YouTube své servery.
Když na lagy jsi, že byl na mini server. Nezapomeň tu turetu. Takže mi dělá i svoje a tam je. Máme 5 C-ček. Nice. Aha, 5 C není nic, jako? No já jsem to vybral. Takže mám ty zbíječky zase asi. Skrce. Díky. Tady víc asi ty fornejsky a tak. Ať máme další uhlí pro jistotu a mi se to zase lagla. Nechápu proč. Není to všechno. Jasně, předělávám to. Takže půjdem přes zdi, jo? Nebo jak chceš? Máš tam nějaký vybušený náboj? A nebo tam zničíme strop. Koukneme na stabilitu. Já bych ti byl říkat, nevím, já se podívám, jak budeme motiv... Pošlím je. A hlavně jít vypřes den, protože jako... Což bude bouchat střechu, kouknu kladívkem na stabilitu a bum, kde je nejmenší stabilita. Aby se... Asi jo, no. Aha, chybí si hra. Pojď, tak budu mít ještě jedno C-čko. Takže jich bude 6. Máš aj ty náboje vybuš? Ne. A neuděláš mi se to radši vybuš náboje? Málo střelný obrachu. To se tím otevřeme C-čkama a popudem výbušákama. Myslím si, že budeme mít zkušel zavíš, že? Co když tam budeme mít HQčko? Čus. A nebo HQčka, no. To jsme ty 20 šli. Ten warbench se vám hlavně. Já už mám. Jsem bral s těma těma zároveň. Když budem bouchat střechu, tak nepotřebujeme vlastně ty zbíječky. No jo. No jakože, ale tam máš jakoby...
Serta Neberta. Tam to máš právě tak, že... Ono nehovno, že tam mají ty hrande, ne? Ty přelezem. Můžeš je vřít ti? Že máme málo syringek. Začali za ne. Přelezem to stejně, jako jsme to přelezli minule. A na zpátek mám žebříky, no. Můžem? Mhm. Máš, jak uděláš ty syrničky ještě? Mám látku, budu se healovat látkou. Bandážem, no. Přestaj ti. Ani se nehejtnu. Pokud víš jak. Dřevo. Beru kladivko. Craftím se bandáží. Craftím se bandáží. Já už mám pět. Mám dvě syrinčky ještě. Šest syrinčí. No už ještě mám dvě, takže... Že to tak daleko, ty jo. Jo. Už mi bolí nohy. To nikdo nedotěžil, orečko. Já to nebo určitě. Já těžím drillem. Co to je zase další syra, nebo tak dělal. Tak uvidíme, no. Kde to blízké vlastně vůbec, se... To je za řekou, ne? Je spíš. Jo, V10 vlastně. Jak se schválně ptá, ty vole. A přitom to ví. Ne, já jsem si to nevěřil. Myslím si, že jsme tam vlastně byli všechny. V10. Zmáčkný Gčko si to... Kvčko teda. Co? S Kvčkem? Kvčko, zmáčkný Kvčko si to otevřejmě. Jasný. To je inventář. Nebo spíš crafting. No, crafting ještě. Píča. Je tady hardí to moc. A musel bych, že? To je ani peč. Máš tady ten workbench nebo nemáš? Mám, myslím, že mám. Pochane ty kurvy mám. Jasný. Přes střechu to můžem mouknout, ty vole, tam. Hodíš věcečka si dole. Než aby se ničil zeď. Tam jsou ty... Vydrž chvilku, pošleme, než se dozadní. Žádný nepočkám, musím stavět. Svěť mi.
střelit si přes ty dveře. Jako minule. Ne, myslím jako přes zpátky. Víš mi načešit dřevo? Ne, nemám čím. Aha, super. Ale to je tady nějaká bejska. No. Vím. Ale jde to těžit do kosti, nemáš nemir? Netuším. Pozdravám. Můžu jedině. Měl jsem to měl ještě blíž, ty vole. Mám to takhle. Jo, jsem. Ne, nejde. Když mlátí do toho mlátí, no ale... To se mi to nedává. Mám po desíti, to stačí. Nevím, no. To se zabiju. To tam nedoskočím. Mám si to ještě nepotravit, jestli si to doskočím. Batra už to nebylo rozhodně. Co to nebylo, víš? Pičovina, to tam nedoskočím. No tady si skručit, já musím se rozběhnout. Rozbito? Nemám dřevo už. Nevadí. Kolik máš dýně? Žádný dýně. To zkusím. Pober to, prosím tě. To nepopadá. To neskočím na nás. Byl to něco blíž, ty vole, ale nejde mi to kvůli autorizačce. Takže mi spadli dýni? Nemám dýni. Máš dýni? Tady. Já jsem měl samýka, vole. Najdi šuter, kopni do šu. No určitě nebudu rozjebávat, to je zbytečný. Co je? Kopni od toho. Co je zbytečkou. A hoď mi kámen. Hoď mi kámen. Dobrý. Jsem kamen měl nechat u sebe, to je jedno. Já mám, já jsem vzal. Abych si udělal sekeru.
Kde jsi? Nahoře, těžím stromy. Udělal to asi ještě o jedno patro, vejš? Bylo to prostě blíž, ale když to tak nedá. Mně se něco nejblíž, ale. Snažil jsem se. To je podle mě to fakt ještě bylo jedno. Dej mi kámen, udělám se sekeru. Dej si helmu na sebe. A jo, já nemám. Čokoládu jedna. To bude asi stát. Já nejsem. Já nejsem, brdo. Nemůžeš říkat na Twitchi slovíčko na N. Na N myslíš, ne? Na no, N, no, no. Já vím, no. Čekar by si měl problém. Tak jsem prostě vymyslel čokoládu. Než abych musel říkat to druhý. Jasně. Proč do toho mlátím šutrem, když už mám sakra? Teď se tak zůstalo, to jako... Si říkáš tyhle, jako on to se kriku ještě na mikrofon. Když se zakecáš, tak nevnímáš. Drop. Drop, no. Přes nás. Letí nad náma. No. Já jsem byl v tom už to mám. A říkal jsem si, hej. Jo, výbor, já se vyvítím prostě. A zajdu pro ten drop, ne? Tak jsem se tam chvilku dovolítil, protože drop musím z ní dopadnout ven. A pak jsem ještě do toho zapomněl, že jsem tak... Pak už se vrátil. Tam se nevím, že ještě ne? No, kousek ho hází. U nádraží. Což je hodně kousek od nás. Vás taky dřevo bude stačit. Třetí tisíce. Tam jak je to kovový, to, ten zdrav, tak vedle toho bych to zničil. To jsem volím vlak. Už je to? Máš v bedně. Vůdný blok. Předtím to nebránil, ale teď to brání. Říkám, nepostavíš blíž. A zase...
Takhle to možná bude nejít, takhle to stejně vrchneme. Volný vlak, pěkně. A nebo prostě jednoduše uděláme... Nebo prostě nahoru udělám, nahoru. Bacha. A to by zkusil tadyhle. To je extra moc vysoká. Čekaj. Brat, odkopáte ty. Čekaj. Ty pičo, to mi nedělej. Já jsem si se pravil. Možná opatrnějš? Zase hraješ, jo, jasný, já vždy. Nemohu. Bacha! Spadneš? Já spadne, tam nejsem. To je japonská střecha. Tu střechu tam asi zvolne, nemusel záhodu. To je stejný čemu, to se nerozběhne, víš jak. Pora by tady šlo dát, protože asi nechci. Počkej. Mě něco napadlo. Vydrž. Nic nedělej, čekej. Čekej chvilku. Teď už tam skočíme, teď už to je jasný. Teď mi napadl skvělý nápad. Tady už nejsem leta. Nehodí, čekej. No jakože hele nebo, bych si tím jistý. Takže nemáme ulomky. Jak ulomky máme jich dost? Tady. No u sebe, no. Máme docela. No ještě 5000 z týhle bys. Nemáme tady ulomky, což je škoda. Co si chtěl dát dveře? No to už nejde dát bedna, na dveře. Jo, dveře je bedna, jasně, hej. To není špatný nápad. Hej, buši, ale můžeme mít tu malou. Já jsem ji tam zkoušel dávat, nejde. Nejde, jo. Teď mě budeš vednout asi ty. Nebo to chceš zkusit ty? Jako teďka to nechám na tebe, ale. Mně se zdá, že to je port nízko. Taky no. Do toho ještě opatrovíš by to chtělo, to co jsme zničili. Vy nemáte žebřík, máme žebřík, ale tam jsou osny na tom. A to se nikomu nechce. Ale máš pravdu, jakože máš... Máš u sebe žebříky, nebo ne? Mám, ale teď tě tam ohrazeně nechci dávat. Jakože je pravda, že tam jsou... Jako je to hodně, ne? Co teď? Teď už to půjde? Teďka už to vypadá... Tak zkus to uvidíš. To si dáš půjde, malo sablej to už. Jsem prostě, už jsem si už nepotřebený. Bacha.
No to chce trošku jít doprava. To se zavří, když to bude žílovat. Vím, že se to zavří, že mám tři syrinčky. Podle mě to je portní sklep. Jakože se to stále blíží, že? Jakože potom mě bychom tam možná doskočit. Můžu? No. To vyhle, jo. Nikoliv se zkusit, je. Aha, tak to bylo těsný, jo. Hej, a když tam dáš podle mě ty dveře? Tak to zkusíme, ber mi. Jsem dvoupadrovej, že ani tam. Já to napravím. Já se takhle vydrž. Pěnala, pěnala. Už to ano. Mám z toho věky. To mělo to vyšlo, ale teďka to není video. Čemu to fakt rakuje ty, no? A? Čekajte, to možná vyřeším. Musíš ještě dole. Tak už ti dělám stabilitu. Yes. Až jsem ti tam udělal stabilitu. Nice. Nice. Chcem ještě... A nebo tak. Zase... Sebe vrhá. Já se z tohohle nerozeběhnu. Nevím, no. To chce tu velkou bednu, ale ty. To nedá. Máš, máš, hle, nemáš asi. Jakože já mám se do všechno napetit. Ty, proč se nepostavili tady dolů, ty vole? Ne. Já ne. Takhle už to skočíš. Takhle už to skočíš, ale. Já myslím, že jo, no. Se rozebeš asi podle mě. Tohle, co tohle si tu jak postavil. To no. Je jako zkoušel jsem to dobré jako žeko. Jo, tak odsud to doskočím. Já jsem chtěl jakože vidět toto místo jako p***o. Si radši zavřem dveře. Jakože za ně zahodil, jo. Co tady ty salto? Do svátku. Teď ty? No vůbec. Já jsem skákal minule. Zašprno, to zajímá. Tak jdu já. Já už mám full hápka. Čekaj, kudy. Děláme, já jsem neskočil. Bo neskočí ty vole. Dobrý můj. Tak čekej. Zkus to taky skočit. Ne, zkus to skočit, já tam mám spacák. Máš tam spacák, jo? Jo, to měl taky zkusit skočit. Si to vyjde. Při nejhorším se rozjebeš o mě. Budeš mít super pohled z hora, no? Tak skákej. Já nevím, jaká kde to je, je tady. Neskočím.
Prosím, vstaň, já to nechci. Taky se nechci killovat, ahoj. Už ležím. Já budu tenhle tady kase. Takže... Minule jsme to skočili hned na poprvý a teď prostě nic. Nic to uděláme. Uděláme, Vrtni se k dom, nebo jsi doma, nebo jsi tady? Jsem tady už. Tak hele, tak já vemu z domu ty... Vem tu látku. Protože... Vem tu látku. Cože mám vzít, no? Látku. Jo, látku, já si vzít látku. Má zbiečky, ale nemá u sebe workbench, pěkně. Je položený. OK. Workbench už je položený. OK, OK. Takže tam mám hodit žebřík a mám vřelej za to? Jako jsem vyšel se na tom tak tady. Co mi nechce, ty vole. Mendo to. Jakože ale byste si položíš, dobře. Jenom záleží, že se tady jakože... Že tam mají ten... Že máš u sebe nějaký dřel. Nice. Když jsme se tam dostali, vyhrali jsme všechny tečka a nic tam bylo. Že pohledně, když si s tím nevím, ty vole, a pak tak... Mě nejvíc nesralo. To vidím tu ratu. Jsem myslel, že budeme kamarádi. On to tak hezky koukal, ale tím se zajímal. Vem nějaký dřevo, prosím tě. Cože? Vem nějaký dřevo. Mám hlavu u sebe, 15 stran tak nějak. Je piče. Můžu spavnout doma udělat to sarinče, no. Je to no. A to je ten tamhle žebříka, má 94 žebříky. Nebudem tady dělat blbosti s toho, já jsem to taky zase dělal dobří. Tak já říkám, že jsem teďka. Zase se zekáš, pěkně. Jo? Občas, no. To se nějaký říkáš teď už. No tak to mě chybat nebude. To bude podle mě tím Discordem. Jo, světlo na Discord. Nechceš fakt TS, máš TS? TS je trash. No jakože ani ne právě. Mhm. Ani jakože bylo trash, ale Discord... V životě mi Discord nelagoval jako takhle. A teďka ty servery strašně lagujou. My jsme to s kamoškou zkoušeli právě dávno. A zjistili jsme, že teďka fakt je teďka je fakt... Říkám to teda nerad, protože fakt jako Discord... Co se to bavíš?
Nesmrtelný, vole. Jsi cheater. Já jsem zapomněl tyhle na tím, na tím běžem. Ošklivý cheater. Valí se to doma, ty vole. Na spacáku nic nedělá. S kým to hraju? Jsi mi všechno dřevo vzal, nebo ne? Ne. Můžeme dělat s plenerom právě. Ne, ty žiš. Kirko. Jak mi se nevříkl koti, ty vole, my máme kladiv. A nebo to Česku. Chlapuš to? Tady se vedou máme šestu, na zemi. Máme kladivka. Je špatně. Mně to nedošlo prostě vůbec. Tak to zkus. Takže mě to bude trvat, než tam dojdu. Jo. My si otevřeme tu bejsku. A ještě tam pak budeme muset jít znova a znova budeme stavět taky idioti. Škoda, že máme ty rakety, ty vole. A nebo ty to. Měli jsi udělat odšetku, měli jsi dělat ty vybušní. Ale piču, chtěl jsi Cčka. No tak vybušní nebo jsou lepší. Chtěl jsi Cčka, říkal jsi, že to bude obomíme Cčkama. A teď najednou vybušáky. Já jsem neříkal Cčka, to říkal. Říkal jsi to ty, že podobal mi medvězdi a jsme tam. To jo, to jsem říkal. Jako chceš to udělat takhle, jo teda? Já chci podobal mít strop. Vedle toho kovovýho, koukám na stabilitu, vidím. Co a jak. Máš ty vždycky nějaký? Jasný, jeden. Nice. Hlavně ho musíme položit jeho správně. Zkus tu bednu. Víš, tam máš tu bednu. Já mám u sebe jednu už. A můžu zajít tuto. Zkus ji hodit nahoru, na dveře. A skočíme z ní. Na to. Takže mám u sebe ještě 14. Dělej, než poletí ta halena. A nemluv. Už ona taky letí, hele, ne? Říkám, dělej než poletí, dělej než poletí. Je takhle. Co děláme? To bude takhle. Já mezi konstrukci z těch. Ty vole, to je architekt. Samozřejmě. Dveře máš úplně nahoře. Já vím. Já to nedělám kvůli dveře díka. Moment. To je hodno. To je po tebe? Jasný. Doufám, že to půjde. Dám to ještě jedno patrno na prostě. Šimíčo. To je jak Fortnite. Já no. Jdu si Fortnite, To si ty věře tady. Já mi tu bednu, já ji tomu hodím. Vím, proč? Jednu. Aha.
Don't deploy on door. Tak nejde. Nejde, už to opravdu. Ale o což bychom tam měli skočit, ty vole? Ještě uděláme to lepší jinak. Drž, možná? Uni. Tak ty musíš taky uhnout. Tohle už skočíme, vole. Ještě, a co tak? Macha. Oh my God. To už musíme. Jdeš první? Ne. Co se probojíš, co? Nebojím, já jsem nechci jenom běžet znovu. Ty tady máš spacák. Čekaj, mám nápad. Tak teď se úplně dojebal. Nech to tam. Já ti říkám, nechám to tam, ty vole. Já to vrnám, ty vole. Mě se to lagno ztrátu. Musel sebrat to bedno, ty vole. Jo, a ještě je ve vzduchu pole. Já tě nezvednu, si ve vzduchu, pěkně. Tak si to stavit. Nemůžu se podstavit, když to je asi building block. Ne, já myslím, že bych z toho dobral. Já se tady budu píči. To je vysoko. Co? To jsem byl tak vysoko, lol. Dej. Dávaj tu bednu. Dej sem. Neumíš si tam placenout, vole. Umím. Dej sem. Ty jsi madenčina, vole. Jinak, zvednu si se sám, jo? Nezvedel jsem tě. To fakt? To fakt. Tak to je dobrá píčově, já předtím jsem nestaroval. Já jsem staroval prostě jen... No tam, opět díky. Jako dobrá práce na stav. Já spíš facepunku. To fakt dává smysl. Já se přeču do hýla na tom. Plně vidím, jak mi to rozjebe. Jsi já špiču za mě. To bylo skočit. Zvíneš se asi na to. Zkus skočit na mě. Zkusím to, no. Já nemám malá hápečka, víš, takže... Tak se healím. Já se healím právě. Protože mě to... zabila výška, tebe by nemusel, kdyby si skočil na mě. Uvidíme, nevím. Ale dělej, než mě to jako zabije. No, jako mě to neříkej. Já dělám, co můžu. 70 HP mám, když. 10 HP? 20 ještě. A zabije mi to. Píčo, to je rakovina. Ježišiš. Tam jediná zapěk a zabije mi to. Mám, že měl dvě ty voláze honě. Chápeš to? To ještě starvím. Nice, no. No patroníš, musíme. Jenom. Takže mě zabila výška. Takže to zkus snížit. Za mě vám to bednu. A ještě jedno bych dal asi patrón. Ale... Ještě jedno dej, ne. Jako za bednu? Co toho? Ona je zničená, ta bedna je beti. Já mám muset druhou.
co? To jdeš ty. Jaj. Můžu dát si nebo náš. Nechám ti tady ty. Vem si to. Vole. Okay. Já nechci. Já skočím hned za tebou. Kam mě to ani nejde. Co to chce? Já jsem to nedoskušil přes ještě. A nebo vzal noc. Já jsem doskušil přes přímo na ten kraj. Taky. Taky? Ale když to zvětším a opatra, tak nás to zabije. No je potom, že nepůjde, jakože, ale musíte... Ty vole, já nevím, jako... Zkusím si zlepšit tu stabilitu. Aby jsme mohli sem poslat ještě triangle. A na to dáte pro tu bednu. Nemůžu. No máš třeba? Ne. Tak je tam skrytu. Já jedem se, že v říkám, mám piči, vole, až to mrdám. Takže vždy? Tak si kraftě panda, že stejně jak já. Kraftě mám tak jako že. Hodiny healování. Jdu to nepřednu zem. A tady mám jenom teda velká tolik damage. Máš ještě žebříky? Jasný, dva. Dobrý, yes. Čekaj. Čekám, vole. Čo, ty kdyby nás někdo sledoval, to je nějaký kluk. Yes. Hlavně, když jsme to skákali. No, to jo. Vyplování. Jo, pane, pan tady má skrinčku. Až mi zbyli. Mě se tam má rozdělovat ty vlky tady. What? Co what? Ty jsi udělal ruky prostě jako bez něj. Dváka po sebe. Jsem tady. Třeba půl hodině ty vole. Ale easy. Že počkej to tady. Tady nahoru neskočíme. A nebo takhle, když ty tam žeří. Já nejsem debil, prosím, že? Já už nevím, to říkám, no. Takže já jsem asi jeden ty nebyl. Ještě rád. Tak co? Jak je to se kouknul na to stabilitu? 45. 39, 34, 37, 40, 49, 48, 45, ty vole.
Ale kolik potřebuješ jodrilu na kamenovou? Nevím. To vážně budeš pikovat takhle? Jak to si dělat? Pěk už z druhé strany. Jako já chci dělat z druhé strany, než to tu. Kuj to má HP 500, ty vole. A já akurát to jde, když budu. Tadyhle byly schody. Tadyhle byly schody, takže tadyhle bych asi něco dal. Máš zelo? Jo, máš. Tak. Tadyhle byly schody dolů. Já jsem hodím asi ty 40 na tohleto. Jak to tak zkusit to může? Protože tady vedle jde schody. Takže víš, tak on mi ještě... Máš 54, že jsi říkal? 6. 6, aha, tak to je ok. Já mám ještě 24. Na Mordory. A tady vedle jsou schody. Počkej, looter má. Čum? A jo? Takže musíme HQčkové dorky zničit. Ty HQčkové dorky bude určitě ne. Nebo jo? Počkej, tu jsou vlastně 10, že? Jo, tak já na to hodím. Tak je to na to hoď teda. Tady, dej tam podlahu semka. Tu. A doufám, že se k tomu dostaneme jako. Nedostaneme, podle mě, jakože takhle. Jakože pak se čtyři. Máš dvě. Já mám dva všetko. Tady to nepomůže, ale tak víš co. Locha na to ratu, hele. Nic tady není. A jo, yes. Ale nic tady není. Takže loot je dole. Musíme dole. Mm-hmm. Počkej. Tohle. To je zazděný, ne? Má dobrou stabilitu, má dobrou stabilitu. Ale... To je, to kámo, chce za base. Tam něco má, podle mě. Myslíš, že tady je, že asi to nějakou dělá má? 80... 80... Tady nic nebude, podle mě. To je dobrá stabilita, tadyhle dole. Mhm. Počkej, to je 76? Nějaké divné. Takže jak se tam chceš dostat, víš? To chce 4, že? Se člen. Jo. Tak zajdi domů a udělej třeba ještě... ...ještě nějaký ještě. Ale ne, ty dveře nepotřebuji zničit. Protože to vede k východu. To je zbytečný. Jakože asi ono, že jakože... Musíme prostě jít dolů. Myslím, že to máš jakože 40. A nebo 15, jestli 10, kolik? Zjistit, co za tímhle tím, ty vole. Kamenný foundation. Tam je. Mhm. Ne. To je... Píčovina. Já to asi budu propikovávat. Tohle. Nebo chce se tobě? Já ani nemám jako protože tam není ten. Tohle vidíš kovovej foundation. Ale tam prostě... To je koberec, nebo co to je? To je to, co mi zabere, hele. Máš
ještě ten hřbík? Jo. To má spoustu doků. A tady má spoustu doků, ale tady budu lukru mazat. Garážovky. On má... Vidím. On má dole loot. Tady bude loot. Čum, pod náma má loot. Ten post. Má to 63 stability, je to pod náma. Já a co je tohle? Toto je... Kamenný. Počmeš běječku. Počmeš běječku. Ano. Dávaj běječku. Ježiš, ne? Teď už jo. Dej zbíječku. Já jsem byl muchlej, hele. Zbíječku. Cože? Já chci zbíječku. Pojď mi zbíječku. Jo, takhle. Jedno stačí. To mi nic neubereš, hele. A tady to musím ubrali do procenta, jako. Tohle by se dalo. To nemá smysl dělat, ale. Je to kamenný. Tam to prostě kamenný. Ale kde jsem žebří? Já čekám, jestli jsme úplně dole, nebo jestli tady to je fakt... Nejsme, to jsou katakomby. Já si taky myslím, on to má pohledný poslední na půl. No jasný, no. Ne, má blok. Počkej, co? Ne, to je Foundation. To je Foundation, no. Tam je nějaká díra. To je nějaká divná stavba. No to právě bylo divné, protože to je Foundation právě, no. Ale když se koukneš na ten Foundation, tak prostě tam máš stabilitu. 63, no. Nemáš 100%. Já vím právě, no. Já ale nechci se tady skočit domů. Chtěl by to 40 a tohle rozbombit. To musíme to je, rozbombit. To je půlka a půlka. Ono stačí to spodně jenom Cčko, no. A jsme tam. Jo. No když nemám 20, hele. Nic tam máš extra. S tím jako úplně nic neudělám, jo. Máš nějaký bandáž ještě? Tam bude plno garážovek, ty pičo. Takže když se vemeš, tak tadyhle bude taky loot určitě něco. Podle mě. Protože to se bude efektivně, protože ty se ležíš tady na bok. Máš kolik? 76 a tady... To je divný. Tady ale musí být nadspaný garážovky, tyjo. Tadyhle jsme nahoře, to nás nezajímá. To ne, tam jakože jsme lidé tam zve. Jakože pane nechápu, jakože tady to. Špatný kot, ryb. Co tohleto? No tady jenom si čestně jako, to měla být úplně nějaká první hlut. On akorát se na to vyjebala, dal to dost. Tak jdeme jako. Tady je něco. Tady hle nic neuděláme. Máš bandáže? Ne. No, to mám skoro žádný. Píčo, to si děláš, protože jsem dead asi.
frajer. A já jsem venku. Tak pojď, se tam vrátíme. Aha. Já jsem zapomněl tuto retu. Stejně jak se tam vrátíme, ne? Aha. A za chvilku ho letí, hele ne, jakože... Ty jsi tam asi pro Kalacha. Já jsem na radničku. Co mám látko, já snad se tam prohýlovat. Budu se, jo. Přištěl jsem se do toho látky. Zase blokuje ty vole. Zelená ryť. Ty vole. Vypejkaj fornejsky. Nevypejkaj, tak já je zapnu. Takže budem potřebovat uhlí. Ale pičo. Co bychom měli buď, co bychom měli buď, jakože teď. Protože já vždycky jsem si dával tam. Ty dvě se ještě vrátily minimálně. Jakože buď prostě v sečkách, a ne... A vždycky tam byly prostě hlavně výbušná. Kde je dřevo? Mi zase neříkej, že to žádný není, vole. Musí to být dřevo, vole, piče. Letí vrtulník. Jo? Kargo. Tak říkám, ti prosím ty by... Ten jenom tu střechu stačí, že uděláš. Jakou střechu? No střechu, jakože úplně tu vrtulník. Nevím kde, já si musím skočit taky pro věci. No co myslíš? Jakou myslíš, jak jim si vrtulník? Chci se koukni na mapu, co letí. No já vím, jakože, co jsem viděl, právě proč se tam. Že za chvilku poletí asi ale. Mě 30 stupňů, co si dělá. Halo? Kámo, vodí je taková zima prostě. Jo, já jsem mokrý. Ježíš, mě je špatný. Prase, wow. Jdu píši ty vole. Nejdu až si prdel ty vole. Mě zajebe prostě ty prase vole. Co necháš jo? No by tak možná ne. Kde si nemám čím bránit ty vole. Ale on tě nechal dobře, tak to skoro ne. Ale mě zajebe vole, to nejspíš asi ta zima. Protože já jsem mokrý a mám minus 33 stupňů. Takže mám zase rozbal naží, ale... Čo, kaktus?
Taky mám minus 30 easy. Já jsem měl, že oheň. Já si musím začít, že ty vole jako prostě. Musím se usušit. Mě je tak sypnout prostě. To je smutný. To je skurvená voda fakt, ty vole. Nebreč. Já si prdel děláš teďka prostě. Bude jako sklesat. Tři tisíce střelního prachu, aby jsme se tam dostali. To je zase těžký, jakože máme dost. Dám powder. Uhlí. Druhá bedna na čističce, už jsou tam dvě. Halo. Tam potom zajde masa, ne? Nevím. To je jako víš, že můžu tam věci šabrat. Já jsem se vylutil. Do toho teďka potřebujeme ještě náboje, což je taky nice. Měl bych se na to dneska vyjebal. Tak ty vole, už jsme začali, tak zítra si to opraví a zítra budeme bombit znova pěkně. A jako, já to vlastně, to si vědě. Jsem dát tu helinu a jsme tam. Mi se prdel, že já se dostanu tak, ale nevím, že jsem dostanu. Jsi si vzal málo látky, no? Smutný. Ty skoro mě zimě. Myslíš, máš u sebe nějakou látku? Těžím dřeva. Jakože ale si máš za nějaký daže. Něco málo jo, no. Dobrý, já musím si všechno si dám. Nemáme ani palivo. To ne, jo. Máme mít dal, ty vole. Dáš ten drap letí?
Jestli ho ještě bude u sebe na... Já hlavě mu. Easy. Hlavně se nenapíš nic znova, že? Je počítaný. Jseš ty? Ne. Já moment, vole, jak to mám. A teďka mám, že to bude drop, to seš ty, ty vole. Dobrý. Chudák myška. To se si puchčil, no. Ní banda ještě vládu. Umí drop, snad to je tam Cčko. Já jsem venku. Ah! Ty vole, kámo. Myslím si, že si zase vtěžnu. Tam jdeš nebo já? Ještě nevím. Jdu pro drop, nejdu pro činoka. To co je tamhle za kou... Já se tu čekám. Piče. Jsem tu. Jap. Hele, já jsem hodil nějaký věc. Tak jsou něco bude z toho dropu. Když jsi měl tyhle nahej. To je, že? Takže uchopu. Nemáme na to náboje, že? Takže vykraftím Cčka nebo náboje? No tak vidí náboje rozhodně, jako teďka prostě prvně bude, že ta helina. Dáme. Případně rakety, já ještě to mám. Explozivní náboje, rakety nebo... Tak projebeme Cčky. A piču. Když dáme halinu, tak se děláte na to vrátí. A tam, když dodělám tu base, tak to tak to... Sama už hitnám 100%, nevíš jak.
že jako tady Pavlu Pavlu to víte hodně píš vůbec. Ale okolo Lansa, že tam kroužíš skoro kolko, taky víš, a sama máme vila a je kusaj. A z high velocity, trošku než to. Rovně se, že já jsem tam nastrel. Takže to tam bude. Já jsem ti dřív třeba trefil prostě hlenou přes, pokud máte minimálně. Dobrý. Zase bude machrovat. Cože? Zase bude machrovat. Já nemachruje, to říkám jenom. Tak já jsem dřív rovovat tak až každý den. Co si nemůj najdíl? Já jsem hrál dřív s kýmem, že to je? Nevím. Si napíš, že je to kýkon. To moc lídaní. To je týpek, co dával ty vole fighty. Tak někomu to sedí, někomu ne? A dostav si tu střechu. Dostavím. A jaký jsi dal code lock, tyjo? Co? Jaký jsi tam dal code lock? Jakože je kód? Hm. Ten samý base. Kdyby to šlo. Ale nemáme to vážně ty to. Mohl by si do nich a udělat to. Už letím home. Ona už letí? Něco jsem slyším. No letí ještě hlena, ne? Neletí. Tak pojď domů dělat si, jestli... Byl jsem pro drop, vole. Jo, ještě v podě, jo. A je tam palivo? Není tam palivo. Je tam palivo, 150 tam. Jiný, jak ti to neříkám. Ještě jsem byl se přesně 300, tyvo. Teď já jsem nechal, bo ty se ještě nelegal. Jestli můžeš, tak mi tam prosím tě hodně... Já jsem si měl málo dřeva právě. A už těžím dřevo. Já už těžím právě. Takže to, že jo? Dohledá do Fortnitesky. Já jsem s tebou počkej, sluj. Já jsem se natěžil do Fortnitesek, abych měl uhlí. Bysme měli nějaký ty náboje, nějaký C. Když tam je rozřaz a ještě jsou nějaký tady. Ale by se. Máš 40 žádnou lomku. Nejde mi o lomky, jde mi o uhlí. Musíš jako... Uhlí? Aby peču i ropu. Ok. Uff.
Já jsem mlel, jsem pevný, ty vole. To je smutný. Počkej, to jo. Zdáš prezumě. To nás se dostalo do schod. Nebo to někdo zastřelil. Nějaký špině. No, to jsem dělal špiču, ale tam on... No tak to je, prdeli do toho. Super rozjebaná hlavě bejsety. Mně se tak prostě dostal skurvené. A díky tomu prostě jsem rozjebaný. Já jsem nevím, jestli čeho a kde nutku. Tak, to se až píš. Ne, nedělám. To musím měnit takhle jako. To byl asi nejhorší hrebis. Nikdy je to určitě. To bylo fakt, že bys jist. To už nám se vrchlo. Šikovný. Můžeš, proto jsem za tebou. Já nemám padovou už. Pará. Mě by se mu chytal něho na pohled. Kdo ví. Furt streamuješ? Jasný. A kouká někde vůbec ještě? Tak hodí se záznam. No to jo. Kámo, kde mám zase tu voltu, ty vole?
Ty mě... To bylo to ve piči. To si měl poslední raz, co měl tady jako... Jako takhle můj do nejtělo. Mapy. Jsem. Ty nejdejší nebo přesta, bez pak. Ještě mi chápu, že to vůbec jde, ale jako... Evidentně to je. Vidíš to? Pěkně, já nemám tu boltu, kam mi zmizla? Jsi tak toxický, ty vole. Co? Jsi tak toxický. Nejsi toxický, jako já jsem... Tak jsem toxický já teda, no. Já jsem možná toxický, ale ne. Víš, se nesrovalo děti, ty vole, že to... Že ti příklady uletí. Ne. No, to se hodně. To je smutný. Víš, jaký hry byl nejlepší? Když si nedostavili ty dva střechu na... Já jsem se vypustil mezi dvou masterma. Asi, že jsem náhodou vybral jsem to. Ty jo, 612 minut aktuální relace. Jsem tu 10 hodin na serveru, údajně. Děkuji. Že já tam to myslím... Ještě hodinu budu hrát a pak to jebu. By ti mohla letět, ty vole. Mohla.
Strubený trash base, jak tahle base jako si... Strba. To díky tomu prostě se úplně nejebalo. A i to s tomu zastabilitovat. To musel úplně se napisat, že nevím. To se to nezabalo. Ty vole, kam to udělat teďka? Tady všechno proletí. Stačí jen hitnout a pak se spavnout na heli. Ježiš, to je mega trash, to jsem to postavil. To jsem to postavil. No dobrý, můžeme jít jako, že ještě to jde třeba. Ježišmarja. To bylo jestli, že jsem to tady jako... Jakože to by se takom pohodě jako, ale... Přichodíš. To je takový kent, což to pak nechceš. A to ani nezajímá. Mám mega, mega moc jídla. No, jaké louky tam je. Jsem teďka farm low grade. Ty hej, mami, tady máme kuku, úplně. Vyná paní. Přes 500 low grade bude, co třeba možná ještě víc. Tak, tady máme úplně na dlaně. Zvíte to, aby jsme možná jako nechal. Jako normální. Tak to mám zpět. Já přihlášku na pátý. Takže do té doby to bude muset šefovat vy. Já myslím, že se strašně ty kraš. Vidíte, to ještě musím si trošku zdržit. Že přijdu až pět. Pět večer přijdu. Jako zítra? Do práce. Jo, takže. Takže tam bude to muset šafovat vy. Bude to muset šafovat vy. Šest budu hrát. A budu hrát zase. Šest večer budu hrát. A budu hrát zase takhle dlouho. No, no já si to vypnu kolem pátý, přemýšlím. Hladíme tam poslední 40 a dál se uvidí. Kámo, hej, prosím tě, máš TS-ko? Nejdu TS-ko.
Nemám rád to rakování. To dělá ten Discord, oni mají rozjebaný. Tady to se dělalo normálně. Ale v pohodě. Teďka je TS lepší kvalita, tady. Ani Artix to už nepoužívá. A co mi jde Artix, ty vole? Já si říkám, jakože už nepoužívám. Víš, to je prdě, že fakt tady máme úplně všechno. Víš, to dvě věci až se sebou budu se smukat. Stačilo. A kolo kupula lidi. Mělo minimálně všechno kolo, no. No, takže hele, no. Musí si pak určitě. Nechlastej. Jako kou. Teď se přestane. Tady jdeme já. Ty vole, to mě někde nezačkovej. Jako, to si znamená, že ono letělo na pohled. Víš, že na ně čekáš, tak proto naletí. Chtěl jsem jít do toho vatru. Já vím, že když tam půjdu, že ona okamžitě prostě půjde. Opak. Na to dvě hodiny můžu hledat co svoji boltku, ty vole. Je to? Že dvě hodiny tu můžu hledat svoji boltku. Což máš tady, ty vole? A co tam dělá tam? Já jsem si ji tam nabral. Já jsem vzal, ale... Já tam nebudu snipit. Já zůstávám tady, hle. Ty hitneš? No, co ti to bude? I budeš sem dávat o tamtoť, okej. A on pět, to chci jenom...
Jde vidět, že se nechápem, ale okej. Okay. Jakože to bylo vlastně, tak chceš dělat jakože... Já právě čítám, jakože přijdeš, že na mamaj... Já mám na 13 dní dělat kačka. Ale hlavně, že se mi na to odkryval, jo. Jsem říkal, že ji tam hitneš a pak půjdem sem usundovat. Jo, ale když potom jsem ti říkal, že tam... Že dnes jsme stále jsme to sundávali na konci, že... Asi jakože já bych ani dnes... Tam víš, se na mě zajebala pod... Proto, proč si tam bereš toho kalacha, no? Stačilo tam mít jenom boltku, nic jiného. Viska s boltkou. Tak by si dal killa prostě. Vyletěl za tebou. A ne. No, protože se mě zajebala. Říkám, dal by si skill, neběžel by si sem. Poslouchej. No tak, je hrný. Myslíš, že poletí ještě vůbec? Ne, už na něj je sezona. Nic to? Radši nic. Ty jaký vůbec nezvím, bez si každý chci. Přes taky náboj bude stačit. Ještě 3K, GAPčka. Jedenka už mám. Uhlí jede pomalu.
Všichni těch tu ty važe, kteří si mají vám... Že prostě už jistě jaké musí prostě, myslím mám radu, že to je. Už jistě mu prostě obě uši. Au. Chápeš to? Malý mrtky prostě. To bude jenom může být tak, kde se tomu... A už jistě prostě bezbrané musí prostě uši, chápeš to? Udělali to samým bilimiem bilimiem. Udělá tak, to je si vole. Čekám, abych ty tůzmu ty čuráky měli do kopy. Jdu? Jasně. Tam je ta hlina prostě furt nic. Nebuď triggered. Jdu na desky nepoletí, chyba jdu. Tak nepoletí no. Dvě až čtyři, takže dvě až čtyři hodiny. Vítá. Pěkně. Nechám se tady už jak se bere, ale... Chcím, že bude těla až šesti vole. To nic celé, to asi je luka. Co ty? Na to nejebu. Takže si budeš, že? Hm? Jak chudy během 10 minut, tak bych ještě čekal jako. Si tam kde můžu letět třeba až 6 hodin. Tak poletí a co? No to teď čekat nebudu. Čekáš jenom na hlinu, jo? Čím? Čekáš jenom na hlinu, jo? Jako já jsem chtěl, že jsem... Dostal. Vrtulky, že? Co ti stýská? Ale to je takhle, já jsem tak dlouho. Když jsem měl narastu se 40 FPS, to ne. Vždycky, když ta mrtka prostě vystřelila raket. Tak mě se celý kom seko. A neudělal jsem vůbec nic.
Vždycky mi zajebal rakety, vždycky. Já jsem na tom počítal ani nekázal, jenom jsem teďka, když mám tento kop, to vychutávám, když se prostě úplně, vždycky cítím prostě úplně, jak je to dělá úplně šťastným srdcí. Bylo ty zážitky. Ty nevěděl, jak jsem si dával helikoptery? Udíval ses? První cečko, nic moc. Ježíš to není, vole. Dnes tak se odpíšu a na poletí. Úplně to vidím. Co? Bez tak se odpíšu a poletí, úplně to vidím. No však proto tu čekám, co? Ty mi to taky úplně jasný. O, já to budu trefovat. Tak já už mám dvě C-čka a ještě dvě. No, Siri máme dost, ne? Siri je dost, ale mluví není dost. Takže oni tady skvěčně dvěma naopak. Čili by to se měla těla ty velké. Nikde jí se nechce. Komu by se chtělo? Tak nechci to tady, že tady nemůžu. Já bych šel moje kolo od kola Lilo. Helivot je úplně 4 a bum bum bum. Jsou PVS servery, kde to si napíš. Call heli, heli. Teď jsem to řekl. Call heli, nebo se takové, prostě nevím, jak to tam přesně bylo. A svoje jméno, jak už to je. A ona prostě doletěla přímo k tebe. Co jinak tam musíš? Co je? Nic, nic.
Že on začal ozdělívat ty vole ruka. Takže já jsem zjistil na BM-ku. Ale když jsem se učil ty vole devarte. Tak jsem ne, 180 tu vlastně. Jo, to bylo 180, ty 90, to je ještě. Už 180, tak jsem už kru padal. Už na pár, tak kdyby. No a vždycky jsem si ten nekřinál na to. Tím pál jsem dostal jakýsi nerv. Ale tedy s tím mám chodu problém, že teď dám na půl text. Ale to mega mi to bolí. Ještě bude noc. Co takže, takže ráno poletí. Myslíš? Začíná noc zase. A vždycky letěla v noci. A je, proč vždycky letěla v noci? Tak jdu si prodám líky a Loďka jede, nebo se mi to zdá? Že? Nic, nic. No čo, jsi čo? Se mi zdál, jsem myslel, že vidím loďku. Aha. A ten halešli musí být, musí být.
což rozmůže basic typ, ale... Myslíš, že budeme hrát Rust? Já nevím. Jako myslím, že se to ani dál se. Mít než já, což je paráda. 11 hodin. Strašný. Drop. Jo, jaký drop má. Já mu hodin mi poblíž. No, mám pocit, že už letí. Což dál, co jsem si viděl? Jaké jsi světlo?
Chceš jdu? Jo. Tak už jdete na můj drop. Kusek ode mě? Já jsem se ptal, kde je drop. Ale kde je? Kde je? To už nestíháš, ale. To už neznam, jestli se jde. Já vidím, kde je. To ještě nic, no. Takže nic. Že nevím, mám já. Aha, já nevím, jsem, takže já asi tu. To jsem z něho dělal. To bylo rozhodná podletí. Takže já se asi dělal. Bravo, hele, bravo. A můžeš to bavit? Koho by to nebavilo? Co? Koho by to nebavilo? Já bych si nebavil. Ti nedá. Co? Že ti nedá. To mám moju, to nepotřebuji. Dá hezky mě. Ještě věcečka, můžu to tam jít zase odpálit.
Letí. Jdeš? Já jsem ready. Tak pojď, já půjdu na boje. Jsi směl dojít. A ne, a v kolobisce. Ty bude tak pod sem, máš tady tuto. Jsem si postavil tuto. Ty hitneš, já si nadal sem. Jako máš tady náboj? Jasný, 300 taky. Víc nechce. Ty jdem asi myslím, že když bych vypil, ale... Kdo je kdo z celé mapy? Mě teďka někde u toho... U smrtiště. To je polovině mapy. Ježiši. Ty chceš pro ty vole jít, takže budu spát. Tak, kde pak platíš, hodro? Jako by se to nikdy neuslehla. Já musím doplnit helej věž, jako ještě. Krásný, zčili tři bejsky, ty vole. Už to letí pod novým sajtem. Nebo poletí respektive. Hlavně. No už je taky konečně slyším. Celou dobu nic. Ještě nevidím.
Kurde, nevidím. Aha, už vidím. Hit. Druhé hit do kopule. A do kopule, a do... Jedna živ? Dostala? Skoro. Slepý náboj. Snažil se pro ty vysokorychlostní vole. Má hit. Lager, na lagu ještě tam, si tam, jo? Koupil jsem se. Mám ještě bylo těch rakety. Já se zabijím teďka. Na poti ještě rakety. Otoč to. Myslíš, že bude těla žena? Jak si to stalo hit? Pičo. Můžeš říct, že jsi nešel za mnou. Ty máš nějakou zbraň? No, nemám. Tak to je pěkný. Pěkný. Proč jsi našel za mnou, ty vole, tam? Protože jsi mi nedal kód od těch, od tý bejsky, vole. Žádné čtyři, není. Zkoušel jsem to do piči. 45. 9. Takže počít těme tady moje sátky, jak se platí lítat. Už slyším. Taky. No tak ho jenom počkej ještě chvilku. Je to švajčku, ještě tam jsem. No a ti dohažu. Vydrž prosím chvilku. A hit, už letí sem. Jo? Je to jistý. Mami. Tak já se jsem byl pro věc nějaký, ne?
Ty pičo. Co? Chtěl by to ulomky. Už oslova. Víš čo, tady se to brzy rozpadne. Ty je Beti? Ne. Išlo. Počkej, vážně? Prosím, nelážu, že já jsem tady v posledy. Snažím se. Hladí si tebe, ne? Jo, nice. Už je u mě. Stačí, aby dala dobrý rakety a moje věžička leží. O, už se z ní kouří. Nesmí dát dobrý rakety, jinak jsem down. Dám, klid. Však je skoro down. Já vím, že to je proto. Nepotřeboval bys zničila věž. No a je super, jako. Pěkně otevřena věžka. Opak, že chce syrinčky. Ne, utíká rychle pro loot. Musí se to dát do kovu. No nebo já to nechám celý rozpadnout. A bude se živět ta tvá. Poslední dva zásobníky mám, ty vole. Čtvrtá hra, ty vole. Myslím, že jsem mě vstřela, jsem tak 10krát, ale... Když jsme poslechat, já budu mít u sebe, tak by... Hnedka na to prvé. No ten kofr asi tam nefunguje, nevím. No on se zrovna otočí.
Škoda, že to nepadlo do té vody. No máš čerstvé s vodou? Ani náhodou. Pojď. Bez C-čka tam lupnu a jdu spát taky. Nice. Já mu soupám. PC-čko? Jedno. Mhm. Ten mám grumpáč, musí to vychladnout. Já si jdem. No poslední nejlepší loot. Hm? Akačku. Jdem. Teď to akorát vím poslední a jdu to tam hodit. A jdem tam, ne? Na poslední. A to tu je. Já to tu jenom vyberu, ať se to rozpadne teda. To musí to 2000 toho uhlí. Ale rafinérku nevybere, ty vole. Na PC to šahá. Musím ji vybrat. Kde to teda je, to kraftno? Kde je to uhlí? A to kraftno, ne? To uhlí? Co? No. Je v tom, v těch bedně pod tím. Tyhle nemáme žádný... No já si nemyslím, že nemá. Jak je fajn. Čok on bro. Měl nějaký syničky, co, jestli můžeš? Dáš to C-čko? Mám. Tak dáš? Nebo si o tom chceš loupnout?
To jídlo v zadnici, které asi na farmení. Akorát už jsem vypect. Takže 13 exploziv vektorů. Tak. Voltku si nechám tadyhle. To teda třídíš, ty jo. Extra na grafíka. Mě to betek to. Neudělám ti syrenčky, na něj látka. Takže máš smůlu. Mám bandáže. To je jedno. Bandáže, není látka. Mím pozdě, že už jsem možný. Tak mám čtvrtý Cčko, žebříky mám. Náboj mám taky. Já si nechám doma kalacha. A všechno, já zmacuji náboje. A musím syrenčky, žebříky, Cčko. Se tam rovnou killnu. Pokud tam nic nebude. Jak to, Andro? Kam jdeš? Jo. Ty kam jdeš? Jasně, že to nedáme těma čtyřma Cčkama, ale co už. Aspoň si to takhle otevřem. Jakože za tím lutrma jestli. A pokud ne, tak se dostaneme. Trojhaníkové, okay, jakože... Kosy čtyřicového... A co mi jde? Co dá? Už jsem to vyklášel. To už čtyřice, to osmihraného to. No. A jo. A jde loď. No ale dcera už. Ale krásně startuje u nás, ty vole. Co? Krásně startuje u nás. To jo. Rip Andro. Nevím, jestli na to. Na co? Prase. Co? Já jsem před sebou prase. A aspoň zítra zjistíme, jestli si to zastavili nebo nezastavili. Ale bylo by fajn, kdybychom trefili kamort. Tak, to bych chtěl sundávat víc helikoptéru.
Tak zítra můžeš farmit, zítra můžeš farmit. Aha. Teda jo. A No. jako první mohu se dát farmit. Šutra bych chtěl, abych postavil i zrovna. Tam to nechci říkám díky jenom. Protože se tam za jako je balakuj. Čili tam to dřevěno. A nebo to díky jenom, ale že ho dám. No a prostě rozpadlo se mi to a jsou tam ty různé upgradele spodní části, víš co? Jakoby toho okna. Musíme mít štěstí teďka. Všichni to je ty kurva, jsem to úplně zapomněl, piči. Chtěl by mu je zničit, ty vole. S bíječkou nebo krompáča. Zničit. Explosiva. To normálně propikuješ, ty vole. Kuraty. Šílený oko, jak si mě. Beru zkrátku. Ne. Tak to mě mrzí, Ondra. Tak, já se počkám, jak to dohýlo. Ty vole, tak to bylo těsný. O. O. Bum. A? Šel jsem trepat? Plamenomet. A nebo ten, jdeme z toho. Plamenomet, plamenomet. Ty vole, teď by to chtěl výbuch explozivní náboje. Co tam dřeva? Dveře? Krážovky. A je to 150 skrepu. To znič. Skáč klidně dolů, tu vyskočíš. Já vím, či ne. Ale to tam mám, nejspíš. Pokud tohle by mě zajímalo, jestli to je trojúhelník, ano, ten. Takže kdybychom to propikovali, tak bychom se dostali za druhý garážovky. Máš se to komplikovat? Máš kladivko aspoň? Že? Máš kladivko? Dřevo? Nemám, ale předtím dělal kladívko. Zajímalo, jestli tohle je už finish teda. Ale asi jo. Spíš 40 sekund nevšetřím. Jo, je to finish, stovka. Pojďte se dát to rozdál, když říkám.
koukal, ale nechápu, jakože jaký významy má. Máš tady a tady. Nevím, jak už jako udělaný, ale na b***. No, za to spadky, že tady. Tady si ještě zajímavý stupne. Ale za jaký spad, no. Ty vole, tam vyskočím, že máme... Máš velký plán? Ne. Nemám nic pro tebe. Pojď nahoru, aha. Už ani ten, jo, no to nemůžeš dát. A pak je tam nedoskočí. Oh, pěkně. Vyplatí se bejtit. Jo. Předtím mě nehytuje, teďka mě jako čeho nehytuje. Ježiš, taková píčina. No už se nemá jako stres, to nedostal. Že já ti to sejnu, když nemůžu skočit na kretenskou bránu. No já jsem mu chtěl vystřelit a... Ani tu kukuřici nemůžu zasadit doma. Ty pojde, já jsem si vzal... Ježišmarja. To jsem si žral až tam, ale nevadí. Myslím, že jsem tady 20 kuří za tohle. A ještě si teda ještě kde. Rodíc, plus vaje, čus, ty teda. Čus. Já si schválně nic neberu, že se killnu, ale stejně k tomu se odníst domů, pěkně. Ach jo. Ještě budu se vyhrát Fortnitesky. Pěkný, a co ty na piču? Co nic držou, ach. Pěkně. Nesvěří mi, že se snaží o nějakou holku.
To zase afuju. A nechám je pěkat ty fortnitesky. Peči. Já mi aspoň vyberu. Vyhází tu od ty. A nemůže zavřít to. Co se vidí rád, jo? Rebra jak je puštěné. Všechno je zavřený. Je to OK. Pokaždý, když jsem to někoho řekl hned, co to zase tady fakt nevím, co jsem udělal. Bet, že jsi se mi nesvěřil. Úplně to vidím. A co, už mi jde ten Twitch? Ne. To co ti jebe? Ofuju. Gno. Pojď si písat ještě.